Společnost Aramark je jedna z největších a současně nejdynamičtěji se rozvíjejících společností v České republice, která poskytuje stravovací služby. Působí zde od roku 1992. V dnešní době provozuje 120 restaurací po celé republice a zaměstnává více než 1300 zaměstnanců ve stravovacích službách. Kromě závodního, nemocničního, vojenského a firemního stravování zajišťuje také catering na významných sportovních a společenských akcích. Společnost Aramark vznikla v roce 1959 v Americe dvouma kamarádama, panem Davidsonem a Fishmanem, kteří to spojili své dvě podnikání a založili American Retailers of America, což v češtině znamená američtí prodejci automatů. A poté v roce 1992 založili i pobočku v České republice, kde v dnešní době máme 120 poboček po celé republice, zaměstnáváme 1300 zaměstnanců a zaměstnáváme i různé etnické skupiny, a to už jenom z toho důvodu, že jsme americká společnost a dáváme šanci všem, a žádná etnická skupina nebo žádný člověk na světě pro nás není cizí, a naopak tyhle lidi máme moc rádi, protože pracují tak, jak mají, a jsou rádi za práci a váží si toho, co pro ně společnost Aramark dělá. Firma zaměstnává znevýhodněné ženy, také Romy, vychvaluje si svého kuchaře z Barmy. Jednou z nejdéle pracujících zaměstnankyň je Helena Davidová. Já sama osobně jsem nikdy s prací problémy neměla. I když jsem Romka, pracuji u této firmy už 13 let. Pracovala jsem na Bulovce v roce 1996 jako kuchařka. Vařila jsem 3,5 tisíce jídel. A v této firmě jsem spokojená protože žádný člověk tady nemusí bát, ať je tmavé pleti, ať je jakékoliv národnosti. Každý tady má přístup k tomu, aby mohl pracovat to, co má rád. Společnost Aramark získala již řadu ocenění. Nositelem značky Ethnic Friendly zaměstnavatel je od 14. září 2011. Ocenění Ethnic Friendly zaměstnavatel pro nás znamená velmi mnoho. Je to další ocenění v řadě, které jsme začali loňským rokem, kdy jsme získali ocenění Excelentní firma roku Národní cenu kvality. Letos jsme získali další ocenění Národní cenu o společenskou odpovědnost a teď dalším certifikátem pro nás je Ethnic Friendly zaměstnavatel, což je velmi významné a velmi si toho ceníme, protože chceme, abychom byli vnímáni na trhu jako společnost, která nedělá rozdíly mezi lidmi.